Jesus washed. When Jesus washed. When Jesus washed. When Jesus washed. Jesus washed. When Jesus washed. Washed my sins away. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Vážení diváci, chtěla bych vás pozvat na akce, které připravila Městská knihovna v Roudnici nad Labem. Jsou to akce, které pořádáme v měsíci listopadu. Jako první bych vás chtěla pozvat na naši knihovnickou dílnu. Ta se uskuteční v úterý 4. listopadu od 2 hodin do 16 hodin. A pro tentokrát jsme připravili s dětmi, budeme si vyrábět podzimní ježky. Za 14 dní bude následovat druhá dílna, ta bude 18. listopadu. Opět využijeme přírodní materiály a tentokrát budeme vyrábět s dětmi krmítka, protože jsme dostali z projektu Fíha Dýha dýhu a využijeme přírodní materiály zrní, dýhu, větvičky a určitě jako všechny dílny přijdou šikovné děti, které si domů své výtvory odnesou. Další akci, na kterou bych vás chtěla pozvat, tentokrát se uskuteční pro dospělé a je to výstava. Naše knihovna pořádá většinou tak jednou za měsíc výstavu. Tentokrát se jedná o výstavu, která se jmenuje Radujme se, veselme se. Je to vlastně předvánoční adventní prodejní výstava. Bude to výstava obrazů olejomaleb pana Josefa Kocourka. A je to vlastně výstava, kdy obrazy na vás dýchnou energií, připraví vás na ten krásný vánoční čas. Vernisáž bude 19. listopadu a výstava potrvá do 12. prosince. A pro dospělé, kteří rádi cestují, máme připravenou přednášku pana Stanislava Daniše.
Rovněžti ho znají z jeho přednášek o astronomii, z jeho přednášek o fyzice. V knihovně už mohli vidět jeho výstavu fotografií a tentokrát nás zavede jeho přednáška do národních parků severozápadu Spojených států. A přednáška se jmenuje Národní parky severozápadu USA aneb cestou termálních divů. Budu velmi ráda, když si vyberete některou akci v knihovně, nejenom třeba přednášku nebo výstavu, ale i navštívíte naši knihovnu, jak dětské nebo dospělé oddělení, protože si myslím, že pro každého se zde něco najde zajímavého.